co kapitola Davis Cupu, protože ty si vždycky rád a úspěšně reprezentoval. Teď ten poslední Davis Cupový sraz se obešel už bez tebe. Máš ještě chuť se tam vrátit a reprezentovat? Tak teďka jsem vlastně ve fázi, kdy se soustředím na svoji kariéru, na svůj comeback a stojí mi to samozřejmě spoustu energie, ať už fyzických nebo i psychických. Ten Davis Cup pro mě byl vždycky velice emotivně náročný, hrál jsem velice rád, ale vlastně jsem cítil vždycky obrovskou zodpovědnost nejenom za sebe, ale za celý tým, za celý vlastně v úzovkách stát. A občas mě to, no, spoustu krát mě to vlastně svazovalo a opravdu vyčerpalo i fyzicky, že jsem potom třeba onemocněl. Takže určitě to je kapitola, kterou jsem neuzavřel, určitě bych se rád do Davis Cupu vrátil. Teďka jsem rád, že si o to dávám chvilku pauzu nebo odpočinek a budu klukům fandit, aby se jim to povedlo znovu kvalifikovat na finálový turnaj. Přece jenom z té druhé pozice se na to občas dívá trošičku klidněji a člověk to neprožívá tak intenzivně, ale říkám, pokud se vrátím zpátky na úroveň, na kterou jsem byl i já zvyklý, a pokud budu přínosem pro tým, tak určitě nevylučuju návrat do Davis Cupu.